Mám sice IQ skoro 150, ale milovat už roky ženatýho chlapa, na to jsem pitomá dost. A proto jsem v Rubavě, abych mohla být s ním. Přitom jsem mohla dělat cokoliv, holka z dobrý a zajištěný rodiny. Jenže můj mozek to prostě na celý čáře prohrál s mým srdcem. Takže dělám milenku a vždycky budu ta druhá. Jmenuji se Lucie Krutinová. Modrý kód. Už v sobotu večer na Primě.